Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, ve kterém budeme kontrolovat opět po dalších 3 týdnech formu. Uvidíme, jak to vypadá a popovídáme si o tom, co budu očekávat od přechodu do mimosezónního období a co teda jako bych chtěl v něm dokázat, co zlepšit a tak dál a tak dál. Nebudeme to zbytečně prodlužovat, začnu povídat o tom, jaký tady mám napsané hodnoty a začnu povídat o tom, jak to vypadalo a postupně přejdu na to, jak bych chtěl, aby to vypadalo, co budou moje cíle a co se budu snažit teda zlepšit, jak jsem řekl, již před pár sekundama před interem, doufám, že to tady mám, ano, mám to, nepodělal jsem to, super, je mě 26 let, měřím 174 cm a kvalita je úplně na hovno a nepřečtu to, si děláš prdel. Zkusím to přečíst. Poslední 3 týdny v přípravě, čili 8., 9. a 10. a půlku 11. týdne, protože teďka začal první mimosezónní týden, což vlastně ještě jedno, protože poslední prostě 11. jsem dodržoval makroživiny 190 kvalitních bílkovin, dohromady to bylo 250, 255 sacharidů, 115 gramů tuku, dohromady to bylo 3050 nebo 75 kalorií. Od týdne kontroly 7 do týdne kontroly 11, prostě je to 3 týdny to jsou, jsem ze 79,1 ranní váhy klesnul na 78,1, břicho se ze 74,5 kleslo na 74, noha 59 na 58,5, ruka 41,5 na 41, hrudník 119,5 na 118,5, lýtko zůstalo na 38 cm a průměr tuku na 4 místech na těle z 3,2 mm klesl na 2,9, čili ještě jsem to popotáhl, šlo to už pomalej, bohužel to taky konci bývá, ale popotáhnul jsem to. Tak a zbytek tady už opravdu nepřečtu, kurňa. A tím skončily moje poznámky. Aktuálně jsem ty poslední 3 týdny dodržoval 3 low carb jídla za den a 3 high carb jídla za den. Nikdy jsem to moc nemixoval, vždycky jsem to měl takhle rozdělený a byl jsem spokojený. Cítil jsem se potom dobře, cítil jsem se napůl vyšťavený, napůl energetický. Bylo dostatek energie na trénink, ale přišlo mně, že nejsem úplně tak ready kirken na to, abych jakoby třeba přibíral nebo nehubnul. Výsledky to mělo podle očekávání, byl jsem spokojený, budu v tom pokračovat i v objemu teďka. Pardon, v objemu, do objemu nejdu, do mimosezónního období, kde se budu snažit nepřibírat moc tuku, co nejméně, pouze minimum. Proč 3 low carb jídla? Prostě cítil jsem se potom dobře, za prvý. A za druhý, není moc kalorií v dietě, takže to není tak možná důležitý občas. Ale když už se snažíte nabírat, musíte si to malinko lépe rozmyslet, protože pokud přetáhnete, přestřelíte sacharidy, každý má nějakou hranici jinou, kterou když přestřelíte, tak začnete ukládat tuky. Někdo může mít 200, někdo může mít 600, proto to je vždycky dost individuální a snažím se kontrolama se svýma klientama vždycky přijít postupně podle výsledku na to, co mu sedí a proto diskutujeme, jestli by měl zařadit míň nebo víc low carb jídel a pak paka a tak podobně. Takže to znamená, já budu mít 3 sacharidové jídla v off-seasonu. Ještě přesně nevím, kolik to bude kalorií, protože jsem si to nepočítal, ale postupně přidám třeba 300 a budu přidávat 200 každý týden. Podle výsledku, pokud budu přibírat hodně do tuku, prostě třeba přidávat nebudu, pokud budu nepřibírat na váze, třeba i hubnout, budu přidávat víc. Ale představa je taková, že nepřetáhnu sacharidovou hranici a nebudu tolik tak lehce ukládat sacharidy do tuku a tukama prostě doplním energii na pořádný trénink a podpořím tím svalový růst, protože tuky jsou také potřeba, protože je to základní látka v našich svalech, stejně jako bílkoviny. Bílkoviny jsou samozřejmě základ, ten bude na plnou palbu, myslím, že je okolo 180 gramů kvalitních. Tečka. A pak budu vlastně štelovat jenom sacharidy a tuky. 3 budou tuková jídla, 3 budou sacharidová jídla. Řekněme, že teď jsem byl na 255, takže to zkusím možná posunout na 350, tuky nechám třeba stejné a potom budu už přidávat jenom tuky, pokud to nepůjde, pam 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 a tak dál a tak dál. Prostě musím zkoušet každý jiný a každá příprava, každý rok pro každého z nás může být jiný. Vždycky se musíme řídit podle výsledků a tak to taky dělám, tak to kážu a tak to dělám s každým jednotlivým klientem. Protože to, co platilo na vás před 3 měsícema nebo s támhletím tréninkem nebo při téhle práci, už nemusí platit bohužel dneska. O, to tak je. Jsme pouze lidi, nejsme mašiny. I když si říkáme, že jsme superhumani.
Teďka jsem teda jezdil 30 minut kardia po ránu na svém rekumbentu a jezdil jsem 15 minut po každý posilce, bušil jsem i do pytle, prostě makal jsem jako blázen. Každý trénink byl intenzifikační technika za intenzifikační technikou, až už jsem poslední 3 týdny neřešil ani moc silový výkony, prostě jsem to vůbec neřešil a pral jsem to tam, dal jsem 6 opakování, rozdechal jsem se ještě 4 opakování, ještě 3 drop sety, super série, gigantický série, 3 série, 4 série, prostě jenom, abych byl unavený, vyšťavený, vytřískaný a srdce bubnovalo o 106, prostě takhle se budujou svaly a hubne. Na sílu jsem necvičil, síla nebyla potřeba samozřejmě na soutěž. Teďka bude malinko klidnější období, takže to hubnutí nebude tak důležitý, svalový růst bude super důležitý, ten má vždycky přednost a síla bude pro mě taky důležitá, protože mě to baví a bude na to teďka malinko více energie, samozřejmě, že jo, nálady, klidu a podobně, nebudete muset spěchat a podobně. Takže se budu samozřejmě snažit zase zvedat mrtvý tah, budu se snažit zvedat dřep na bench press seru a samozřejmě budu muset určit priority, které partie chci zvihnout co nejvíce. Silový základ na tyhle cviky bude zůstávat stejný. Pojedu stejný trénink AB, ale pouze promíchám partie dle předností, takže pojedu dvakrát týdně těžký dřepy. Ještě si nejsem teda úplně jistý, tím možná jenom jednou týdně těžký a jednou takový super brutální na svalový růst a jednou týdně těžká vrtula. Potom budu teda ještě střídat spodek zad a nohy na konci tréninku a druhý trénink bude obrácen, nohy na začátku a záda na konci, takže takhle abych to střídal, aby to stíhalo regenerovat obden, blablabla, super, to mě vyhovovalo a budu doporučovat tento trénink brzo i svým klientům, ještě doladím pár detailů a ukončíme testovací půlroční fázi. Myslím si, že to budeme moc spustit nový superhuman rozložovací trénink. Split X. To znělo jak Durex. A teď teda k těm slabým partím. Samozřejmě všichni známe, mý zbraně jsou moje slabina. Bohužel, abych dohnal všechny svoje představy, potřeboval bych na rukách nabrat tak 4 cm a na zbytku těla 0 cm, pak bych možná byl proporčně spokojený. Což je bohužel nereálný, protože bych to musel udělat jedině tak, že bych přestal cvičit úplně všechno a cvičil jenom každý druhý den, nebo prostě obden, biceps, triceps. Je to krásná představa, možná by mě to bavilo, myslím si, že jo. Ale je to bohužel nereálný, disbalančně a podobně, proto prostě je to blbost, musíme cvičit každou partii a pouze dát brutálnější zářez těm partím, které jsou pro nás slabší. Takhle to opět doporučuju všem klientům, když mi řeknu, mám slabý ruce, chci cvičit 50x týdně, bohužel to je nesmysl, vytvoříte si zbytečně jiné svalové disbalance, budete riskovat zranění a to je na prd. To superhuman nedělá. Takže budu pravděpodobně všechny tréninky vršku těla začínat rukama. Woo! Potom ramena celkem ujdou, i když ty se budou zapojovat u všech ostatních partií, takže jim nebudu muset dávat tolik přednosti jako teď, protože čím větší ramena budu mít, tím opticky opět budu zmenšovat ruce, takže to je blbost. Budu se snažit ladit mnohem více vršek prsou, protože spodky ty více cíky jsou docela podle mě v pohodě, ale na vršky, aby jsme tam mohli opřít půl litry, že jo, s pivem, to se hodí vždycky. Dále mě hodně vadí hloubka mých zad, jak při fyzik pózách, tak i při double back bicepsu. U fyzik póze mě to vadí opravdu nejvíc, takže budu se snažit hrotit hloubku vršku zad a hloubku spodku zad. S šířkou zad nic nikdo neudělá, protože úpony jsou dané, úpony narostly prostě tady a úpon nepřesunete sem, takže vy rozšíříte maximálně svá ramena tím, že zvětšíte boční delty, ale prostě záda zůstanou široká tak, jak je široká máte, ovlivníte pouze hloubku a možná, že odsaď to nepůjde rovně dolů, ale jakoby přeženu takovouhle boulej kousek do strany. Takže samozřejmě šířku budu zapojovat, ale přednost dám vždycky hloubce, protože tam mě prostě sere. Lítka nejsou podstatná na soutěžích, protože na ně jsou rozhodčí podle mě vůbec nekoukají, protože například i Dexter Jackson, mistr Olympia, lítka žádná nemá, takže na ty v úvozovkách sere pes, ale protože jsem human a kvůli závodům necvičím, superhuman, nebo jsem řekl human, superhuman, protože kvůli závodům necvičím, tak samozřejmě lítka budu chtít proporčně mít stejná, aspoň jako ty ruce, nebo aspoň je dohánět, snažit se dohnat mé zbraně. Spíš stříkačky na vodu teda. Budu chtít zlepšit hamstringy i stehna, protože postupně do pár let plánuji ten přechod do Classic Physique, takže budu potřebovat zvětšit pár centimetrů jak na hamstringách, tak na kvadrákách a
udělat konečně nějakou hloubku, aby bylo vůbec co rýsovat. Protože když nemáte svaly, tak sice můžete vyrýsovat, ale prostě vypadá to na prd. Takže čím víc svalů, čím větší hloubku budete mít, tím lehčej dokážete opticky klamavě vyrýsovat, i když to nebude vyrýsovaný, bude to vypadat líp. Takže to je taková ta moje taktika silová a růstová, čemu budu se snažit dát přednost do off-seasonu. Mimochodem dodám teda, přemýšlím malinko u mě vzadu v hlavě o tom přestupu do Classic Physique, až mě nepůjde fyzik, ale věřím, že to jen tak nepůjde, protože prostě ty kila na mě už nepůjdou teďka bez steroidů nabírat tak rychle. Svalový partie dohánět budou velmi těžko a když už si to tak vezmete, téměř každá póza v Classic Physique ukazuje ruce. Musíte být symetričtí a já mám malý ruce. Takže nevím, jestli bych měl vůbec nějakou šanci tam. Podle mě to bude mi hodně těžký a leda si nakadím dobot. Takže jestli si to někdy zkusím, asi bych chtěl počítat s prvními místy, ale myslím si, že zároveň na to mít nebudu, pokud nebudu spokojený s nějakýma proporcema. Bohužel, front double biceps, double biceps, back double biceps, ano záda, ale i biceps. Když dáváte ruce, máte, no tady se ty ruce možná skryjou, ale potom tam máte taky side chest, kde třeba máte dobrý hrudník, ale pořád tam zase máte tu ruku, takže poznáte, jestli máte malou ruku. 5 základních póz u Classic Physique a 4 nebo 3 z nich určitě prozradí moji svalovou disbalanci. U noh nebo u zad a u všech těch partií vy se můžete kousek natočit, skrejt to, že máte jednu nohu menší, jednu větší, natočit se malinko do šířky, natočit se malinko do strany, ale prostě když máte malý ruce, tak jste prostě v prdeli jako já, no. Takže uvidíme, jak to bude vypadat, budu muset trošku improvizovat, každopádně budu se snažit trošičku tuhle off-season i užívat, trošku žít sociální život, nebejt prudil, trošku si užívat s Verčou, užívat si s Lukšou nějaký to jídlo, 1 až 2x týdně, po posilce třeba půjdeme prostě na něco dobrýho a budu si trošičku teďka tuhle off-season užívat, ať je trošku líp, ať si odpočnu, ať v klidu buduju, nemám zbytečně moc stresu a hlavně ať neriskuju žádná zranění, protože já tady s váma chci být ještě sakra dlouho a nevymýšlet kraviny, abych za 3 měsíce nebo za 3 roky od teď už byl rozpadlej ve vnitřnostech a musel jít do důchodu. A to by pro dnešek bylo všechno, přátelé. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, jak nám pošlete like, klidně klikněte na odběr a nezapomeňte video sdílet a pište mi do komentářů, zda s něčím podobným souhlasíte, anebo jaký vy vidíte chyby na mě, co si třeba myslíte o přestupu a tak dál. Pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, like a fucking superhuman, bombit se mnou, nabírat a snažit se držet tuky, anebo třeba i hubnout, anebo cokoliv budete chtít, mít správně, disbalančně, balančně a tak dál, rozložený trénink dávat si do těla, určitě se ozvěte na tyhle adrese, na mail a něco vymyslíme přímo pro vás a hlavně zkontrolujeme výsledky, aby to fungovalo. Nezapomeňte se podívat do popisového pole, kde najdete odkazy na Rise and Shine. A taky Superhuman Hadry, brzy se chystá nová mini kolekce, nový kousky. Doufám, že se vám budou líbit, doufám, že se těšíte. Cíšte like a Superhuman a odsaď padám. Čau. Zdar lidi, já jsem Aleš Lamka. Točím videa, abych vám vysvětlil, poradil a řekl, jak správně cvičit, jak správně jíst a jak nestrácet čas a peníze blbinama. Proč jsem se k tomu dostal? Proč vlastně byste si měli chtít nechat pomoc ode mě? Taky jsem byl přesně tam, kde seš ty. Byl jsem na začátku a věřil jsem, že ty buchty tam vyskáčou jedna vedle druhý a všechno bude krásný. Můžete být lepší, než jste doteď.